Ahoj, já jsem teďka dělal videa, kde jako není moc jako slyšet, protože jsem neměl moc čas, teď si chci udělat jako free time, že jo. Tak jsem se skočil do Starbucks, tam je úplně luxusní teďka to perníkový latte, úplně zbožňuju. Chci udělat video, kde prostě pár věcí, které totálně zbožňuju ve svém životě. Ale chtěl jsem vám spíš říct, teďka mě už jako došla mi totálně jako trpělivosti. Pod každým videem najdete prostě odkaz na tu fanouškovskou fanstránku, ale stejně se najde prostě milion lidí, který prostě si mě chtějí přidat na ten osobní Facebook. Takže já už si je prostě přidávat nebudu, já už si je nepřidávám nějakou dobu. Takže prosím, jako jestli si mě můžete třeba smazat a přejít na tuhle stránku, protože už mě to fakt jako irituje, že všichni si myslíte, že mě tam zastihnete víc. Možná mě tam zastihnete víc, ale já tam s váma nepokecám, protože mi, když se napíše prostě mi milion lidí, tak fakt nestíhám každému odepisovat, což u těch zpráv na té Facebookové fanstránce stíhám. Navíc teďka si chci kompletně předělat život, takže se teďka jakoby stěhuju, měním si i telefonní číslo, všechno, prostě chci teďka mít chvilku klid od všeho. Navíc hodně věcí se mi teďka mění v mém životě, včetně jako školy se vším, takže prostě asi takhle. Takže když jako se mnou budete chtít pokecat, tak tam. Budu vám moc a moc vděčný. A moje další video, to už mám jako tak nějak připravený, tak tam chci být tak nějak trošku moc neoblečený, takže se těšte, jo? Tak se mějte hezky a užívejte si krásný prostě teďka předvánoční časy, protože už mě chytly trošku takový ty nálady, už jsem byl trošku koukat po vánočních dárcích. Navíc mě teďka čekají ty narosky, takže jako hrůza. Tak se mějte hezky. Čau, čau.